Máte potřebu mít veškeré herní periferie od jedné značky? Ano, tak to vás bude zcela jistě zajímat dnešní hardware test, ve kterém se podrobněji podíváme na tři různé produkty značky Trust, které jsou pro každého hráče nezbytné. Konkrétně tedy herní myš Redex GXT981, mechanickou klávesnici Kalas GXT834 a reproduktory VES GXT811. A kdo z vás značku Trust nezná, tomu napovím. Jde o nizozemskou značku, která se zabývá výrobou a prodejem cenově dostupných a zároveň kvalitních komponentů, a jelikož příští rok oslaví 40 let své existence, jsou její výrobky důkazem kvalitní práce. Ať už jste tedy zkušený hráč nebo teprve začínáte, tyto tři produkty jistě zlepší vaše herní zážitky. To, co v ruce při hraní a celkově používání počítače držíme nejčastěji, je myš. Proto tenhle trojtest začneme právě s ní. Trust GXT981 Redex nabízí skvělou rovnováhu funkcí a hezkého designu za rozumnou cenu. Vzhled je elegantní a moderní s matným černým povrchem a RGB podsvícením, které jí dodává šmrnc. Navíc se myš pohodlně drží i při delším používání díky svému ergonomickému tvaru. Jednou z nejvýraznějších vlastností jsou její programovatelná tlačítka. K dispozici je jich celkem 6, včetně levého a pravého tlačítka, klikacího rolovacího kolečka a dvou dalších tlačítek na levé straně. Tato tlačítka lze pomocí přiloženého softwaru přizpůsobit tak, aby prováděla širokou škálu akcí, jako například přepínání zbraní, aktivaci dovedností nebo spuštění libovolného programu. To vše je neuvěřitelně užitečné pro hráče, kteří chtějí mít rychlý přístup k nejdůležitějším akcím. Co se týká výkonu, je Redex vybavena přesným optickým snímačem, který podporuje širokou škálu nastavení DPI, konkrétně od 200 až do 10 000. Díky tomu si můžete nastavit citlivost myši podle svých individuálních preferencí a herního stylu. Dále má také rychlou odezvu, takže můžete s naprostou jistotou provádět rychlé a přesné pohyby. Když se pak této 72 gramů vážící myšce podíváme pod pokličku, zjistíme, že je osazena mechanickými spínači Kyle s výdrží až 80 milionů kliknutí. Ty nejsou nějakou jedinečnou volbou, jsou ale zkrátka kvalitní a tak je volí i mnohem dražší konkurenční značky. No a když se na myš podíváme ze spoda, najdeme zde kromě optiky i dvě polohovatelná tlačítka. Jedno nám umožní pohotově vypnout a zapnout RGB podsvícení a druhé nastavit rychlost dotazování v hodnotách 125, 500 a 1000 Hz. Mně osobně tu chybí pouze pogumované strany, aby myš při letních pařácích neklouzala pod rukou. Ale celkově je Trust GXT981 Redex solidní volbou pro hráče, kteří hledají spolehlivou herní myš s mnoha funkcemi za rozumnou cenu. Nějakých 700 je totiž parádních. Její programovatelná tlačítka, téměř 2 metry dlouhý a opletený USB kabel a vysoce přesný snímač z ní dělají skvělý nástroj, který vylepší vaše herní zážitky a díky elegantnímu designu a pohodlnému tvaru je radostný používat. Myš máme za sebou, tak se vrhneme na klávesnici. Tou je mechanická GXT834 Kalas TKL. Už na první pohled vidíte, že je 80%. Chybí tedy numerická klávesnice. Při používání to však nijak neomezuje a čísla lze psát klasicky podržením shiftu a následnou volbou v horní části. Navzdory tomu, že je její tělo tvořeno z robustní a musím říct, že i odolné kovové konstrukce, váží pouhých 652 gramů. Bál jsem se tedy, že mi bude po stole jezdit, ale pogumované nožičky mě přesvědčily o opaku. To nejdůležitější jsou pak mechanické spínače. Trust zde zvolil Outemu Red, které disponují dlouhou životností, nějakých 50 milionů stisků a perfektní latencí. Přiznám se, že na tomto typu spínačů jsem psal poprvé a dokázali mě mile překvapit. Stisknutí bylo hladké a poměrně tiché. Trochu nešťastná je však kombinace se zmiňovanou kovovou konstrukcí, kdy se při stisku ozývá jemné cinknutí, jako byste nechtem cinkali na nerezový hrnec. Říkám to sice v každém hardware testu, ale tady mi prostě chybí podpěra zápěstí. Kdo na ní ale není zvyklý nebo ji zkrátka nepotřebuje, tomu její absence vadit nebude. Co by vám však vadit mohlo, je americká lokalizace. Místo Z tu máme Y a naopak. A místo písmen s diakritikou pouze čísla. Pokud však nějaký čas spíšete rozhod 2, to pro V8S nebude překážkou. No nic. Mezi vlastnosti GXT834 Kalas patří dnes už téměř standardní Anki Rollover, tedy možnost stisknout více kláves najednou. A herní mod, který znemožní stisknout windowsáckou klávesu během hraní a přijít tak o nádherný headshot, který jste protivníkovi chtěli ušetřit.
Vašemu pozornému oku jistě neuniklo ani to, že má klávesnice RGB podsvícení. Navzdory tomu, že oproti herní myši neexistuje pro Trust Colors žádný software, je tu stále možnost si efekty podsvícení, rychlost i jas měnit. Konkrétně tedy klávesovou zkratku FN a Scroll Lock, případně FN a následně šipkami. Stejně tak fungují i klávesové zkratky. Za přijatelnou cenu tak dostáváme kvalitní a hezky vypadající kousek. Pojďme se ale raději vrhnout na poslední produkt dnešního testu. Reproduktory GXT611 VES Illuminated 2.0. Jejich předností je pochopitelně zvuk. Součástí VES Illuminated je integrovaný zesilovač a opravdu přesný a čistý zvuk si užijete ve frekvencích od 20 do 20 000 Hz. Celkový výkon sestavy je pak 12 W, což je v této cenové relaci za reproduktory 2.0 s dálkovým ovládáním, o kterém si povíme za chvilku, dost slušný výkon. Výkonnější bychom za tuto cenu našli jen několik málo soundbarů a reproduktory bychom pak našli za více než dvojnásobnou cenu. Co se tedy týká parametrů, jen stěží byste hledali v tomto cenovém rozpětí konkurenci. Jestli je pro vás dále důležitý vzhled a rozměry, to doufám si říct, že i tady tyhle repráky od Trustu vedou. Šířka a hloubka přibližně 9 cm a výška bezmála 17 cm zaručují, že na stole vám nezaberou zbytečně moc prostoru. Váha 780 gramů vám pak zajistí i snadnou manipulaci v případě, že byste reproduktory chtěli častěji někam přenášet. Důležitou součástí balení je i ovladač. Není sice takový, jako známe například od televize, a dokonce není ani bezdrátový. Nabízí však možnost ovládat zvuk, protože samotné reproduktory žádné tlačítko nemají, a také měnit efekt RGB podsvícení. Jedním stiskem tak lze vybrat mezi měnícím se duhovým efektem, celoplošným efektem, který mění barvy, nebo nechává ustálenou vámi zvolenou, a efektem, který pulzuje v rytmu hudby. Těžko hodnotit něco, co na vlastní uši nemůžete slyšet. Prozradím vám ale, že při hraní a poslechu hudby nebo při koukání na film jsem měl z kvality zvuku opravdu dobrý pocit. Pokud však pustíte nějaké techno a osolíte to na plný pecky, bude místy slyšet praskání a chrčení. Za cenu necelých 1000 Kč jde ale o více než dobrou volbu. Zarytým audiofilům to stačit nebude, ale pokud chcete na nějaké to běžné používání o něco lepší zážitek než od repráku z Lidlu za 150 Kč, tak do GXT611 VES Illuminated 2.0 rozhodně jděte. Sečteno podtrženo za přibližně 2,5 tisíce korun lze sehnat designové, kvalitní a poměrně výkonné herní periferie. Já osobně jsem fanouškem jiné značky gamingového vybavení a nemůžu tak se 100% jistotou říct, že bych byl spokojený. Na myši mi chybí ještě nějaká další programovatelná tlačítka a třeba pogumované strany. Na klávesnici bych zase ocenil již zmiňovanou opěrku a reproduktory by na svém ovládání mohly mít i možnost změnit jas. Jsou to ale spíše maličkosti a jsem si jistý, že mít možnost všechny tyhle ty věci déle používat, zvykl bych si. Pokud tedy váháte nad obměnou a vaše peněženka není bezedná, s vybavením od Trustu rozhodně neuděláte krok vedle.